Milan, pravý finish Petr. Je to dobrovolný hasiči z jakého pěstu? Pěkně. Uvažuju pěstu. Používají dejchák jako závadí, i když ty samotná moc na hodnici. Levá, je tam druhá, já natáčím celou dobu toho druhého. Jedem, jedem! Je vidět na knokou, že jim síla zatím neuplývá. Tak je to malé, hledaj. Malý vylezí drát, jo. Točila jsem celou dobu tady toho blíž u nás. No, já se opak jsem říkal vlevý. Takže máme další připravení na start, Maštera a Rožňová André, Krološpa. Připraví se Šebesta Pavel a Brůžek Pavel. Tak pojď sem tady. Na ZTS. Požádný stanice F a Jiří tu hra. Já vůbec nevětším. Přestaň tenhle, no to říkáš, mě jenom dostanu.